Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a vidíte na mě asi, že jsem taková ještě jako bledá, vyblitá, protože já jsem teď byla nemocná asi 5 dní a bylo mi fakt strašně špatně. Měla jsem horečku hroznou, prostě úplně šílený, to vám tady nebudu popisovat. Ještě se teda necítím úplně jako dobře, takže jsem fakt taková jako bílá a unavená prostě a to, takže ještě se mi do toho přidal nějak jako zánět žaludku trochu asi nebo co, takže fakt nic moc ještě, ale už jsem se na vás hrozně těšila a chtěla jsem začít natáčet. A protože se mi tady nashromáždilo docela hodně jako nových produktů, tak jsem si říkala, že právě v tomhle videu udělám takový celý obličej, právě celý líčení z těch novinek a něco vám o nich řeknu. Já jsem se totiž objednala právě i nový štětce od Morphe, což je značka, kterou znáte určitě od amerických youtuberek. A objednala jsem si zvláště ikonický M444, což je takovýhle obrovský, velký prostě štětec na make-up hustej. Takže se strašně těším, až ty štětce vyzkouším. Až tady vyzkouším taky od Urban Decay XX Vice Reloaded, kterou jsem dostala od Urban Decay do PO boxu. Vidíte, že má úplně nádherný takovýhle diamantíkový obal. Jinak jsem teda v domácím, v teplákách, tak doufám, že vám to nebude vadit, je to takový... Dneska doufujeme jako pohodový video. Tak a já úplně první věc si beru Naked Skin od Urban Decay v odstínu Light a tohle je teda Hybrid Complexion Perfector a je to nějaký One and Done SPF 20. Tak a je to tedy takovej, dalo by se říct, tónovací krém. Odstín Light vypadá, že by mohl být na mě teďko docela jako dobrý, i když já říkám, já jsem fakt jako hrozně teďko vyblitá, jo, takže je možný, že prostě i ten nejsvětlejší odstín Light bude na mě vypadat hrozně, protože já vždycky, když jsem nemocná, tak prostě mám šíleně bledou, pladělej se pupínky, hrozný vlasy. Tak a já teda nanáším tenhle tónovaný krém na pleť. Připadá mi zatím, že to docela jako hezky sjednocuje a zdá se mi, že to teda skoro vůbec jako nekraje, ale spíš to tak jako sjednotí, jo. Jinak doufám, že už je mnohem menší ozvena, protože už máme nábytek. Ještě nemáme koberce, takže až budou koberce, tak to bude ještě lepší. Ale máme tady už sedací soupravu a připadá mi, že ta ozvena už vůbec není tak hrozná, jak byla. No, každopádně takhle vidíte tu pleť, jako je teda sjednocená, ale přijde mi, že to je, že to ještě jako není ono, protože já chci dělat docela dneska barevný oči. A přijde mi, že to jako pořád prostě prosvítá a takže to není ono. Takže já ještě vyzkouším. Mám tady od Flormaru Smooth Touch Makeup, který je v odstínu číslo 03 Light Ivory. Tak makeup vypadá teda trošku tmavší, ale paradoxně, když se to rozetře, tak mi připadá jako, že zesvětlí. Takže by to mohlo i odpovídat mému odstínu pleti. Zdá se mi, že dělá takový jako matnější finish. Což teda úplně jako teďko pro moji pleť nevím, jestli je ideální. Ale docela jako hezky kraje, řekla bych, že to krytí je takový střední. Možná je to i tím, že to nanáším právě touhle 444 štětcem, který je opravdu hodně hutnej, má hodně jako krátký chlupy. Tady je teda jeden nezastřižený, ale to vůbec nevadí, to není žádná trága. A je opravdu extrémně hustý, má velký povrch a make-up se s ním do obličeje zapracovala docela super. Akorát teď, jak jsem koukala, jak na vás mluvím, tak ten make-up už se mi jako suné tady do vrásek kolem rtů, jo, což teda nevím, jestli je úplně ideální na to, že jsem si ho teďko nanesla. Ale teda slejvá se hrozně do vrásek, se mi zdá. Fakt jako jak začnu mluvit, tak okamžitě je to ve vráskách kolem pusy. Usměju se, vrásky pod očima. Tak teďko přidám korektor. Tohle to je korektor od Narsu. Radiant Creamy Concealer a tohle je Light 2 v odstínu Vanilla. Což jako takhle vypadá, že by mohlo být docela dobrý, jo, ale jo, já si myslím, že to bude OK, když takhle na to koukáte, co říkáte. Já si myslím, že v pohodě. A teda ten korektor, je to poprvé, co ho zkouším a připadá mi takovej docela jako hutnej a krémovej, celkem dost jako. Přemýšlím, jaký si na to vezmu štětec, ale asi to zase zkusím tou M444 a takhle ho pěkně zapracuju do oblasti pod očima. Docela líbí ten korektor, i když mi připadá takovej docela jako těžší a hutnější. Já jsem zvyklá na lehčí korektory, jako je třeba právě ten Age Rewind od Maybelline, ten mi přijde o dost jako lehčí. Tenhle ten je takový jako heavy duty, jo, protože přijde mi, i když se takhle kouknu zblízka, že sice skvěle kryje, ale že na té pleti mojí už jako starší, že je trošku jako vidět.
že prostě je takovej malinko jako kejky a toto ještě ani nemám zapudrovaný. Každopádně na zapudrování si beru štětec od Morphe. To se dá takhle 7 štětců v tomhletom stříbrném zavíracím pouzdru. A beru si od NYXu HD Finishing Powder, který už jsem ale použila několikrát, takže to zase není úplně jako novinka, abych vás tady netahala za nohu. A já teda jemně takhle to zapudruju. Ten make-up je na mě dneska docela jako hutnej, docela dost krycí a celkově teda potom navrstvení. A docela dost jako matrný už sám o sobě. Připadá mi to, že mi to na obličeji trošičku jako dělá masku, ale já si myslím, že to na té kameře to jako asi vidět nebude. Tam to spíš bude vypadat, že mám hezkou pleť, ale ve skutečnosti na den by to asi teda úplně jako kombo tohle to nebylo. A pod těma očima je to takový... Nevím, tak tam se mi zdá, že to docela jako vysušuje. Já si jenom tak v rychlosti upravím obočí a na to si beru od Urban Decay, od Gwen Stefani, tady to pudrový duo, který úplně miluju, je fakt skvělý, to tady taky není novinka, protože žádnou novinku asi na obočí tam úplně nemám. A beru si z té Morphe sady štěteček zkosenej na obočí, naberu trošičku pudru. A normálně já vždycky obočí vyplňuju tak, že nejdřív dělám takhle tu spodní linku, pak si čárnu trošičku tu horní jako linku, tu horní hranici toho obočí. A potom začnu takhle dovyplňovat těmahle pohybama nahoru vlastně ty mezery mezi těma jednotlivýma chloupkama. Jinak, co se teda týče toho štětečku na obočí, tak ten je celkem fajn. Jsou lehoučký úplně do ruky ty štětce. Ale je docela jakoby na mě trošičku jako silnej, že není zase tak precizní. Já mám na to obočí radši štětečky, které jsou jakoby tenčí, protože jednak s ním potom můžete udělat i linku na oku. To by s tímhle určitě nešlo, na to je moc tlustej. A jednak s ním uděláte i jako preciznější ohraničení toho obočí než tady s tím. No, ale jako na obočí je fajn. Já nanesu maličko báze na víčka. Tohle je báze od Urban Decay Primer Potion v odstínu Original. A už teďko, jak na sebe koukám do toho zrcátka, tak jak mluvím, tak prostě i když to je zapudrovaný, tak mi tady zalejzá to, strašně to zvýrazňuje všechny vrásky, ten make-up. To teda jako Flormar, sice hezký krytí, ale fakt evidentně na mladší pleť, ne na pleť, která má vrásky, protože nebo na masnější, nebo ne tak suchou, jako mám já, protože to fakt nevypadá... Nevypadá to dobře, připadá se tak o 5 let starší s tím make-upem, což asi není jako věc, kterou byste od make-upu chtěli úplně. No a já si na oči dneska vemu tuhle krásnou paletku, strašně se na ní těším, ještě jsem ji vůbec neskoušela. Možná začnu přechodovou barvou do ohybu a to si vezmu asi tady ten odstín Laced, což je taková matná, prostě klasická přechodová barva, kterou všichni znáte, skoro v každý paletce. A je to barva, která podle mě se jako nejrychleji vypotřebuje. Jinak teda mám blendící štětec, zase z té sady Morphe na to. Ten mi přijde super, je jemňoučký, je s umělej štětěm. A je docela jakoby velký a docela hodně hustý, což je super. Protože to znamená, že čím hustší štětec, tak tím víc jakoby naberete barvy. A já si beru odstín, který je matný tělový a ten je teda úplně takhle tady v levém dolním rohu. A ten já nanesu tím blendícím štětcem druhým přímo takhle pod obočí, abych teda vytvořila základ pro ty barvičky, které budeme nanášet. Já si beru odstín Hot Pants, což je teda ta růžová. A ten začnu takhle nanášet od vlastně vnitřního koutku oka. Tohle je štětec, který já bych normálně asi na oční stíny nemusela mít. Spíš mi přijde lepší právě na ty báze, na korektory a na takovýhle věci. Ale protože dneska zkoušíme všechno, co je v té sadě a všechno nový, tak ho teda vyzkouším právě i tady na to. Já si teď ještě beru odstín, který se jmenuje Road Stripe. A to je tedy odstín, který je jako bílej a třpitivej. A ten nanesu takhle úplně do toho vnitřního koutku oka. Já se teda dneska připadám úplně maximálně jako vrásčitá a vysušená. Nevím, jestli to dělá ten make-up, nebo jestli to fakt tím, že jsem po nemoci a že ta pleť je taková nic moc.
Ale každopádně teda, nevím, na té kameře asi to nebude vidět, ale v reálu se připadám fakt úplně jak treska. No a pokračujeme dál. Já si beru další odstín, který se jmenuje Asfixia, což je opět odstín, který je takovej levandulovej a ten já nanáším na prostředek víčka. Tak já se zase beru ten menší blendící štětec a barvu, která se jmenuje UVB. A tu bych chtěla nanést teda takhle do vnější části vlastně oka. Když jako pravda je, že když jsem tuhle tu paletku prvně viděla, tak ty barvy mě v paletce zase až tak jako úplně nenadchly, jo. Takže první dojem je takovej, že z těch barev úplně jako odvařená nejsem. Ale to se ještě samozřejmě může všecko změnit, protože často se mi stane, že třeba na první pohled si říkám nic moc a pak jako vytvořím s tou paletkou looky, který se naprosto zamiluju. Takže ještě uvidíme. Zatím to trošičku, jak vidíte, vypadá jako takový pastelový monokly, ale to jsem chtěla říct, tohle taky jsou přesně barvy, které jsou letos v kurzu podle Pantone, nebo Pantetone, teďko nevím, ale barvy letošního roku jsou taková pastelová, jako světle modrá a pastelově světlonká růžová, což jsou barvy, které já mám ráda. Ne úplně teda jako na očích, to nemůžu říct, že by bylo to, co bych na očích nosila nejradši, ale třeba na oblečení v létě ráda mám hodně. Teďko nanáším jakoby takhle na horní linku od zhruba nebo do vnější třetiny víčka tmavě fialovou, která se jmenuje Freak Show. Ty pastelky jsou takový nějaký, já nevím, že to na víčku nějak mi to prostě nedrží. Já nevím, co to je, jestli to je prostě tím, jak mám strašně suchou tu pleť, nebo prostě ten make-up to dělá, nebo já nevím. Ale každopádně vůbec se ty barvy nějak na to víčko nechtějí chytit. A mám to všude jako opadaný, ta pleť je strašně suchá, nějak s ním vůbec nejsem teda dneska spokojená. Uvidíme, co s tím teda vytvořím, jestli se z toho bude dát udělat vůbec nějaký jako hezký look, jo. Nakonec. Ale mám takový pocit, že to asi bude chyba toho make-upu. Já si beru zase Freak Show a dělám teda tuškovým štětcem spodní linku. Já jsem teďko momentálně ve fázi, kdy mám chuť to celý sundat, protože ten make-up je naprosto úplně, je to příšerný prostě. To je tak strašně suchý. Já mám pleť, jak kdyby prostě mi bylo, já nevím, 80. Úplně jako, já nevím, jestli to uvidíte na té kameře, ale úplně sesušenou s crklou. Ten make-up je v každém poru, v každý vrásce. Je to příšerně úplně hrozně jakoby matný, hrozně suchý. Fakt jako teda úplná hrůza, ale pro účely tohohle videa a pro účely first impressions si ho asi ještě chvíli nechám. Tak já teďko si beru tušku od Essence, to je tuška Long Lasting a je v odstínu 16, Coolest Cheek a tohle to je a taková jakoby fialovo-modrá barva. Já jsem zvědavá, jestli tohle líčení ještě vůbec nějak zachráním, protože mě když se nelíbí pleť, tak už se mi to pak jako nelíbí celý, jo. Takže a navíc to bude dneska celý takový modrý, i nechty mám modrý, no nevím. Takový kýčovitý, asi ten tutoriál. Já ty nechty mám modrý už asi prostě, já nevím, víc jak týden, ale tím, že jak mi nebylo dobře, tak se mi to nechtělo přelakovávat, jsem si říkala, že to nevadí. Ještě mám i modrý tepláky. Tak každopádně, aby tý modrý nebylo málo, tak na spodní linku si beru od Bourjois voděodolnou tušku 46 Blue Neon. A tu tedy nanesu takhle na vodní linku. Zkoušet Volume Art řasenku od Gabriele Salve. Já nevím, jestli už jsem ji zkoušela nebo ne, ale každopádně, jestli jo, tak je to díla, už se to moc nepamatuju. Má teda takovejhle umělohmotný kartáček, což vypadá, že by mohlo být docela fajn. Jinak s řasenkou se manipuluje docela, bych řekla, hezky. To jako nemám nějak výtku. A i se mi zdá, že neslepuje, že docela pěkně odděluje. Má tak akorát konzistenci a nepřipadá mi prostě úplně špatná. Spíš mi to připadá teda taková plastika, takový průměr, ale rozhodně to není jako řasenka, ze který bych se sedla na zadek, anebo kterou bych řekla, že mi vůbec teda nevyhovuje. Dneska je to úplně teda takovej docela velký fail, ale ne každý den je posvícení a nevím, co se to děje, ale podle mě se to úplně zpočátku prostě podělalo tím make-upem a pak na tom make-upu ani nedokážou pořádně držet ty stíny ani z dalšího.
A když je prostě blbej základ, jo, když máte tu pleť přesušenou a všechno vám leze do poru a jakoby to, se to nechytá na tu pleť další produkty, tak potom je strašně těžký udělat nějaký hezký přechod a celkově, aby to líčení vypadalo pěkně. Tak já nevím, ale mně přijde, že ty oči jsem docela zachránila, jako jo, že to vypadá celkem nakonec hezky. Aspoň teda takhle z dálky na té kameře, nevím, jak to potom bude v počítači. Ale jako nakonec si myslím, že to je celkem pěkný i s těma řasama, jestli já nebudu beauty vlogerka. A teďko si beru tady tenhle ten zkosený štětec z té právě Morphe sady, NYX Top Blush a nanáším takhle, ty brďo, ale na tu pleť se vůbec nic nechytá, to je prostě úplně, to je, já nevím, co to je, co to je za make-up, pane bože, to vůbec normálně fakt, já musím nanášet strašné vrstvy, úplně strašně do toho šmrdlám, aby vůbec se jako na tu pleť něco chytlo, aby to bylo vidět, teď už snad jo. Já když to vidím, tak asi nemám ani nervy nanášet tvářenku, jo. Takže prostě já udělám tváře taky teda tou NYX Top tvářenku. Na to vlastně je tvářenka, ale v podstatě je to bronzer. A pro mě teda, aspoň pro můj typ pleti. A teď si beru rozjasňovač. A tohle je nový rozjasňovač právě taky od Urban Decay. A je to rozjasňovač Afterglow a Highlighter. A tento je 8 Hour Powder Highlighter v odstínu Aura a vypadá tady takhle a je úplně prostě boží. Tohle to je odstín, který je pro mě naprosto nádherný. Je to taková světlonce růžovoučká barva. Taková jako studená hodně, malinko do růžovo stříbrná, což je pro mě naprosto skvělý a já si beru tenhle zašpičatělej štětec od Morphe, který se jmenuje M501 a je určený právě na rozjasňovač. A já nanesu ty brďo, tak to je docela pecka, koukejte se. Teď jsem to nanesla a to úplně to je leské jak blesk, teda nevím, jestli i na té kameře, ale v reálu teda úplně mega maximální lesk a je nádherný. To je, myslím si, odstín, který je přesně pro bledulky a je to teda fakt pecka. Takže jestli máte hodně porcelánovou pleť, jako mám já, tak tenhle rozjasňováč, první dojem, naprostej teda úžas, vypadá to fakt krásně. Já nanesu ještě trošičku nad horní red a na prostředek nosu, když už tady budeme takhle zářit, tak ať je to fakt pořádná zář. A i ten štětec mi připadá právě na ten rozjasňovač úplně skvělý. I když nevím, jestli to vidíte na té kameře, ale ono to udělá docela jako pruh, že je takový celkem malej, takže je potřeba potom asi ještě to takhle rozetřít. A hlavně teda, co se týče toho rozjasňovače, tak naprosto evidentně jenom pro hodně světlej porcelánový typ pleti, protože jinak to bude vypadat strašně jako stříbrně a nepřirozeně, ale pro mě teda, pro mě naprostá bomba, jak vidíte. A co se týče rtěnky, tak já jsem si našla rtěnku takovou hodně jako nude, která mi si myslím by mi mohla sedět. A tohle je Bare Elegance od Avonu z řady Lux a vidíte, že to je taková hodně světlá narůžovělá nude rtěnka. A uvidíme teda, jak to bude vypadat na těch rtech právě k těmhle očím, ale já si myslím, že by to mohlo být hezký. No nevím. Já to asi nechám. Takže máme hotovo. Takhle to nakonec vypadá. Nakonec to není taková trága, jak to vypadalo, že to bude, si myslím. Každopádně ten rozjasňovač. Víte co, já vám ukážu produkty, které ve mně jako zanechaly největší emocionální stopu dneska. Jo. A to je teda rozhodně, co jsem nadšená, tak je rozjasňovač Afterglow v odstínu Aura, který fakt je boží pro tu světlou pleť. To je prostě, to je jako nádhera. To si myslím, že je nádhera. To je úplná pecka. Potom, co se mi nakonec taky docela líbí, tak jsou oči, které teda jsou v takových pastelových, jako šeříkových, fialkových, růžovoučkých barvách s touhle tady paletkou od Urban Decay. Paletka si myslím, že bude super, protože my ty stíny nešly blendit, tak si myslím, že bude spíš chyba toho make-upu, protože mi pak pořádně nešlo rozmazat ani prostě to konturování a skoro nic se na to nechytalo. A hlavně mi to tu pleť strašně vysušilo. Co dál teda zanechalo úplně tragickou stopu zatím dneska, tak je od Flormaru Soft Touch Makeup, který nevím, fakt nevím, čím to je, jestli to je teda tím Naked Skin vlastně Hybrid Complexion Perfectorem, ale myslím si, že tím to asi nebude, protože to je spíš takový tonovaný krém a myslím si, že tam nebude tak vysušovat. Řekla bych, že to bude fakt tím makeupem, který naprosto drasticky, tragicky prostě suché je. Úplně šíleně leze do poru a do vrásek, což vám ukážu v detailním záběru, vysušuje
prostě, myslím si, že to fakt je tím make-upem, nemůžu to říct na 100%, protože zkouším ho poprvé, ale fakt jako zblízka ta pleť naprostá tragédie. Takže tohle určitě jenom pro masnou mladší pleť, kdo nemá vrásky a pory, protože pro mě teda naprostá hrůza. Ale jak říkám, to, co nevyhovuje mě, tak někomu z vás naopak vyhovovat může, jo. Takže vůbec to prostě neberte jako bernou minci, že jsem já řekla, že mě to nevyhovuje, že to je hrozný, tak vám třeba to vyhovovat bude. Radiant Creamy Concealer od Narsu. No, jako abych pravdu řekla, tak zatím se žádný nadšení teda nekoná, protože mi připadá, že na to moje oční okolí je docela jako hodně hutnej, hodně těžkej a zase, že jako leze do vrásek. Zase bych řekla, že bude lepší pro mladší pleť a ne pro tak suchou pleť, ale může to být opět kombinace tady těch dvou jako faktorů, takže ten ještě určitě zkusím znova a uvidím tady, jaký bude. Tak to by bylo tedy pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že vám nevadilo, že nejsem úplně jako v kondici, že jsem tady jako v teplákovce takhle. Mimochodem ta teplákovka je docela hezká, jo, protože se na ní píše selfie. Tak to jsem vám musela ukázat. Je to tedy taková, dalo by se říct, jako dneska domácí, trošičku pohodička, protože ještě mi není úplně dobře, takže nejsem tak jako nastylovaná a tak, takže za to se omlouvám. Každopádně myslím si, že nějaký třeba tip na takový duhový líčení očí, který prostě je takový jarní, že jste určitě z tohohle videa získat mohli. Nějaký tipy na produkty snad taky. Napište mi dolů do komentářů, jestli vás něco z toho zaujalo a já se na vás budu těšit příště u dalšího, doufám, že už normálnějšího videa, který nebude takový fail. Tak ahoj a mějte se krásně. Čau.